Pokud si zadáte do Google jméno Nikol Maravcová, tak vám vypadne strašný spoustu článků, jako opravdu. Většina z nich je válečných. Válka s Agátou Hanichovou, válka s Nikou Štíbrovou, válka s Naděždou Krupskou. A to moje vysvědčení maturitní tam není nikdy. To tam naštěstí není. Ona plzeňská školy to nezveřejňují. Ale já jsem měl trošku pocit, že jsem si tam zadal místo Nikol Maravcová třeba Hitler, protože tam je opravdu spousty války. A ty máš vystudovanou marketingovou komunikaci, takže bys měla umět komunikovat a se všema se hádáš. Ne, já se vůbec nehádám, já to vlastně se k tomu vůbec nevyjadřuju, to je bulvár. Já jsem právě chtěl, že by se s tomu mohla trošku vyjádřit. Teď konečně vedno. Ano, tak proč se všema válčíš? Já vlastně s ním vůbec neválčím, mě jsou úplně takhle ukradený vlastně, tak ať si jakoby něco řeší, nebo ať si... Ale bohužel... Jde o to, že se k tomu musím vždycky nějak jako vyjádřit, takže když řeknu, že mi to ukradli, ať si dělají, co chtějí, tak mi si něco vymyslí. Takže ano. Vlastně si vždycky něco vymyslel. Já jsem s nikým neválčila a nemám vlastně ani proti nikomu nic, protože věřím v karmu, že dobro se zlem, tak ani nepřeju nikomu nic zlýho. Ani si o nich nemyslím nic zlýho vlastně. Jsou mi úplně ukradený. Jsou ti úplně ukradený. To mluvíme o Nikol Štíbrový a Agátě Hanichový. Ale s Nikol teda zrovna jsem se chtěla vlastně seznámit, protože jsem se s ní osobně ani nikdy nesetkala. A rovnou jsem řekla, že při tom seznámě jsme se mohli usmířit. Takže už jsme vlastně kamarádky teď. Vy jste se seznamovali usmířením? No, jsem s tím takhle jako přišla. Ale jinak jste spolu v pohodě. No, od té doby jsem už zase neviděla. Takže možná už se zase nesnášíte. Možná už se zase nesnáší a chce zase bojovat, ale mně přijde, že třeba ta Naděžda Krupská, teď jako nevím, nějaký hermafrod, nějaký transexuál, který měl jsem od nedávné doby, možná ani nevíte, nějaký problém. A přijde mi, že chce spíš jako parazitovat jenom na mě, že vlastně není na tom člověku nic zajímavého, tak chce jako někoho veřejně urazit třeba na sociální síti. Jak tě urazila? A tím sprostě prej. Mě to teda právě volali z toho bulváru, mi volali, jestli se chci k tomu vyjádřit. Já říkám, že vůbec ani nevím, jako, že po co jde. Takže to kosočtverec jsem prej. Což třeba mě nedělá problém dát ty kosočtverec jako náhrdelník. Počkej, to by řekla, takhle vzkázala do médií, že jsi kosočtverec. No napsala jsi to na tu sociální síť, kde má vlastně několik fanoušků. Takže to tak. A to samý vlastně udělala i ta Agáta, že napsala, že jsem kráva. Přitom jsem se s ní... To je sprostý. Paní se tady zakutkala úplně. No, no ne, tak kosočtverec... To je hnus, co? To je hrůza. Kosočtverec to je matematický výraz, ale kráva to je hnus. Kráva to je opravdu, to je to. Ale to je užitečný zvíře. No. Letos proběhly ceny Českého lva, to jistě znáte, předávání filmových cen. Český Oscar. Český Oscar, hodně nadnesený. A druhý den byly fotografie všude. A tam právě byly titulky, že jsem znehodnotila českého Oscara. Ty jsi měla... Nahodnocený. Tak jak dámy nosí zlaté řetízky a tady mají potom takové ty přívěsky a velmi často tam mají své jméno nebo přezdívku. Běžný, znáte se seriálu Sex ve městě, tam Kerry měla, že jo. Ty jsi tam měla taky něco vodky, ale Kerry to nebyla. A co tam přesně bylo? Já jsem to nějak zapomněl. Byla tam Kunda. A že se trošku zastyděla teď. Ty jsi to vzala. Já jsem to totiž vlastně nikdy asi nevyslovila takhle naplno, že tolika lidů má. Ale já jsem chtěla jenom odlehčit svůj takový Barbie outfit, který jsem měla nastylovaný od jedné dokonce sofistikovaný návrhářky, která je Sophistic by Veronika. A měla jsem takovou tyrkysovou sukínku, takový růžový botičky, náušničky a vypadala jsem hrozně jak pravá od Mattela. Připadala jsem si strašně jako u mě jako barbínka. Říkám, to musím vlastně s něčím jakoby zrebelit. Tak jsem se koukala, co tam z ty šperky. Protože mě několik, vlastně jedna šperkařská firma mě sponzoruje a to se mi zrovna nehodilo. Říkám, tak si vezmu od kamarádky, což teda moc jako mi nedělá. Ona tam mi dala, nechtěla tím samozřejmě nic naznačit, teda doufám, že... Ty máš... Než mi... ne, já už to samozřejmě tady od té značky brněnský Minimon, což je ta Kunda, tak používám už docela často i různý... Jako, oni mají i zdrobniliny a jako, počkej, je to taková kundička třeba. No, tak. A mají i jiný přívěsky? Ano, mají i jiný. Můžeme se posunout od toho, této partie dámského těla někam jinam? Jsou tam i pánský partie, i pánský. Zdrobnělý. Ale většinou jsou tam jako ty symbolický, že tam je opravdu ten kosočtverec třeba s knírem, což jsem taky měla vlastně, když jsem moderovala jednu takovou kníratou party, tak jsem si nechala speciálně udělat kosočtverec s knírem. Kondustníkem, takže to jakoby jinak řečeno. No ti rozumím. To. Ale chtěla jsem vlastně, on totiž ten náhrdelník byl zlatý, že to vlastně nebylo vůbec vidět, když jsem se ho nandala, tak jsem říkala, tak to možná jen tak. A Kristýna Lajchtová třeba se mnou 20 minut mluvila. Jak byl velký? Tak ani taková malá kundička to mám. A já jsem se tak, jako tak, Kristýna Lajchtová se mnou 20 minut mluvila a pak říká, co máš na tom krku? Že se to třeba vůbec jakoby nikdo, kdo se mnou mluvil, na tom českému nevšiml. Až na těch fotkách se to bohužel tím bleskem prostě odrazilo, že to vypadalo černý a bylo to prostě jak černý na bílý. Já jsem tu fotografii hledal a můžu říct, ano. Že poprvé v životě používám internet často, ale poprvé v životě jsem do vyhledávače zadával Nikol Moravcová Kunda. Teda hned to vyběhlo. To podle mě vyběhlo, ale hrozně v obrázku. Ne, vyběhlo to hned, ta fotografie, ale...
jsem potěšen, že i dneska jsi taková tematická, vzala jsi si... Ptáka v kleci. Ano. Dneska tak to nevím, jestli to bude tematicky. Jak to bylo Miss Internet? To se... Teda, to bylo takhle, já to musím víc na pravou míru, možná to najdete někde na internetu. Zlé jazyky tvrdí, že to byla Miss Photoshop, jo? No, že jste soutěžil na základě fotografií. Ale já si myslím, že to klidně můžeme to říct. Řečeno, protože já jsem kdo měl výborný... nejlepší Photoshop doma, vyretušovaný fotky, ne, tak ten potom vyhrál. Potom to volil, ale porota jako na mé finále bylo udělané. Grafiku říkali, to je kvalitní práce. Že tohle bylo špatně přifouklý. Ne, já si myslím, že to fakt jako bylo o té porotě hlavně. Že ty internetoví uživatelé jenom posouvali těch 12 holek dál. A já teda se řídím heslem, možná tak narodila, možná je to Photoshop, takže... Jo, takhle. Měla ty fotky. A u tebe to teda byla dobrá práce Photoshopu, stala se Miss Internet, což obnášelo to... A stačí ještě? Prosím? Stačí ještě ty balonky? Tak já se přiznám, že už jsem se to, že už jsem se pak po nich jako nepátrala, když jsem všechny rozdala. Rozdala se Ne, já jsem totiž chodila do prváku na vejšku, takže to každý věděl, jsem to dostala, tak jsem jako tak chodila a udělala jsem z toho. Jsem takový jako deal, že jsem občas vyměňovala něco za pleasure max nebo king size a tak. To jsi zase hodně dozvěděla, já vůbec nevím pleasure max a king size to. Ne, já vůbec ty kondomy bych ne, já jsem dostala i zájezd a krásný šaty a tak. Kondomy jako, si rozdala a jela si na zájezd. Ty kondomy byly takový, pro mě to byla ale motivace, mě to přišlo jako vtipný, že Miss dostane kondomy na celý život zdarma. A holení na rok, což nevím, jak odhadli. Nevyšlo mi to. A ty kondomy odhadli jak teda? Jako na celý život. Právě, no já si právě mám volat občas do té společnosti. Že takhle to je platí furt. Zaleste no, zase mi dost svoje papa. Pryč od kondomu. Já jsem u tebe trošku zmatený. V který profesi teda jako... V herectví moderátorství tam jsi unavená? Ne, já ne, vůbec, jako já si myslím, že to herectví je spíš taková jako moje bokovka, že já se tomu nemůžu ani věnovat, protože nemám ani vystudovaný to herectví, je tady spoustu skvělých hereček, který můžou jako by skvěle hrát i to, co hraju vlastně já v těch seriálech. Ale hraješ to ty, víš, to je ta výhoda. Ale, no, protože třeba v tom seriálu vlastně v Dokonalém světě jsem měla takovou repliku, že se dá říkat moje Zešando. No, to jsme měli domluvit. Je tu pes? Jo, a to jsem měla vlastně Diorku, no pojď sem. Ne, to je Coco, pokud vím tohleto. To je Polo Chanel. Mm-hmm. Tak to je mimo ještě být sympatičtější. To je sympatičtější. To je holka, to snad vidíš na první pohled, že to není Dior. Ježiš, tak já tady z vrchu teda nevím, no. No. Takže prostě kdy budeš díš? Až bude zima, takže na podzim. Doufám, že nepřijde žádná lukrativní pracovní nabídka, protože fakt musím odjet, potřebuju to, cítím, že chci prostě mít ty pihy na nose, mračit se do sluníčka, chodit na pláž a tak, jako nic nedělat, nic neřešit a chvíli se prostě vyčilovat. A potom přijet a zase se v něčem realizovat. Vyčilovat. Vyčilovat, no. Já vyšiluju často, ale vyčilovat neumím. Vyrelaxovat. Jo, vyrelaxovat. Jako chill. Jako chill, chill out a tak, chápu. Chill out. Takže se půjdeš teďko vyrelaxovat. No až na podzim, právě dotočím. Si dám ty vary tady chvilku, pak si dám ten film a pak bych se chtěla vyčilovat. Ty jdeš něčit ještě letos vary. Co máš, prosím tě, za připravený no, na trh? No, už něco mám připravený. Prozrať, to bys mohla trošku, ne? Ne, já vůbec jako to neplánuju už nic mít na krku, ani žádnou skrytou symboliku, ani žádný někoho. Možná to někdo bude viset. Uvidíme.